V minulých letech vás Disney s Pixarem vzali na úžasné cesty do světů za hranicemi lidské fantazie a na místa, o kterých se vám ani nesmí. Zanedlouho vás vezmou na zbrusu nové dobrodružství. S Karlem Frederiksenem, který nikdy neopustí svůj dům. Od režiséra filmu Příšerky SRO. Ja. Již brzy začne cesta do ztraceného světa s černým pasažérem. Zdravím, pane Frederiksene. Můžu prosím dál? Ne. No tak pojď. Vzhůru do oblak. Již brzy v kinech.